Jako tam fakt musíš mít, abys dostal vízo do Kazachstánu, musíš mít potvrzení, že jsi HIV negativní. Neměl bych se učesat na to focení. Já jsem dneska zlikvidoval spoustu věcí, já jsem tam vyhodil ten přebytek. Co čekáš? Jako mám něco povídat, jo, ty to natáčíš, ty jsi koko, ty vole. Ty, kunda! No, tak už